V rámci připravované opravy Hlávkova mostu byla jeho konstrukce podrobena dalším testům. Během víkendu tak na most několikrát vyjeli 30-tunové nákladní vozy, aby ověřili jeho statiku, dynamiku a míru zatížitelnosti. Nyní provádíme tyto zkoušky na nových mostech, které byly přistavěny v 60. letech k tomu původnímu stoletému mostu. Tyto zkoušky se provádí pomocí zatěžovacích vozů a pomocí budiček mytů, takže staticky i dynamicky. Na most tak vyrazilo celkem 6 nákladních vozidel plně naložených štěrkovým pískem. Pomocí těchto aut se pak na mostě prováděly různé testy. My zatěžovacími vozidly budeme přejíždět most, zjistíme jeho základní charakteristiky, potom budeme přejíždět přes překážky na vrcholech oblouků, abychom získali další poznatky o jeho dynamickém chování a pak už bude probíhat klasická zatěžovací zkouška. To znamená, zatěžovací vozidla najedou přímo nad vrchol klenby těch jednotlivých oblouků, které budeme zkoumat a půl hodiny musí stát na jednom místě. Celé měření trvalo od sobotního rána až do nedělní noci. Doprava na Hlávkově mostě byla po celou dobu zkoušek částečně omezena. Potřebujeme mít prázdný prostor a to z důvodu toho, aby automobily neskreslovaly onu zkoušku. Takže na celý víkend převádíme dopravu na Starý most přes tramvajové těleso a potřebovali jsme také vyloučit tramvajovou dopravu mezi Těšnovem a Vltavskou. Těmito zkouškami ale celá diagnostika nekončí. Obdobné testy čekají i Starý most. Další část diagnostiky pak proběhne v laboratoři Klocknerova ústavu. Ta by měla prověřit například odolnost materiálu. Proběhnou také kompletní výpočty, které ukáží, v jakém stavu most je. Kristýna Svobodová, Televize Praha.